Jsi zátěž. Prodala jsem tátovu firmu. Hodně štěstí s placením nájmu, řekl můj syn. Usmála jsem se a odpověděla, dobře, hodně štěstí. Když přistáli v Miláně a zkontrolovali své bankovní účty, jsem ráda, že tě tu mám. Sleduj můj příběh až do konce a komentuj město, ze kterého se díváš, abych viděla, jak daleko můj příběh došel. Upravovala jsem čerstvé lilie v křišťálové váze, když jsem uslyšela, jak dvojitého auto výjíždí do příjezdové cesty. Zvuk motoru jeho BMW mi v těchto dnech vždycky svíral žaludek. Navštěvoval mě jen tehdy, když něco potřeboval, a od naší poslední konverzace uplynuly 3 měsíce. Skrze okno jsem ho sledovala, jak vystupuje z řidičského sedadla a upravuje si svůj drahý oblek. Britney ho následovala, její podpatky klapaly na chodníku, zatímco si uhlazovala blond vlasy. I z dálky jsem mohla vidět odhodlaný výraz její čelisti. Ať už jsem přišli z jakéhokoliv důvodu, ona byla ta, kdo to řídil. Zvonek zazvonil 2krát, ostře a netrpělivě. Položila jsem vázu a pomalu se vydala ke vchodovým dveřím, mé srdce se už připravovalo na zklamání. Když jsem je otevřela, Wade na mě sotva pohlédl. Mami, řekl stroze a vstoupil dovnitř, aniž by čekal na pozvání. Musíme si promluvit. Britney mě minula, její parfém byl v malé předsíni ohromující. Nesla koženou aktovku, kterou svírala jako zbraň. Ahoj, Agato, řekla tím falešným sladkým tónem, který mi vždycky naháněl husí kůži. Dovedla jsem je do obývacího pokoje, toho samého, kde Wade udělal své první krůčky před 35 lety. Teď stál uprostřed jako cizinec, s překříženýma rukama, hleděl na všechno kromě mě. Mohu vám udělat kávu? Právě jsem udělala čerstvou, nabídla jsem, snažíc se udržet nějakou normálnost. Tohle není společenská návštěva, řekl Wade, jeho hlas byl chladnější, než jsem ho kdy slyšela. Sedni si, mami. Je tu něco, co potřebuješ vědět. Moje nohy se podlomily, když jsem se usadila do svého oblíbeného křesla, které jsme si s Haroldem vybrali před 40 lety. Britney si sedla naproti mě, s úmyslnou precizností otevírala svou aktovku. Dvojitý zůstal stát, tyčící se nad námi oběma. Firma je prodaná, oznámil, jako by mluvil o počasí. Slova mě zasáhla jako fyzický úder. Co tím myslíš, prodaná? Britney vytáhla silný svazek papírů a položila je na konferenční stolek mezi nás. Prodej proběhl včera ráno, řekla, její hlas byl biznisový. Dvojitý se už měsíce stará o veškerou administrativu. Zíral jsem na dokumenty, moje vidění se mírně rozmazalo. Firma, kterou jsme s Haroldem vybudovali z ničeho. Ta, která po desetiletí živila naši rodinu, byla pryč. Ale já jsem stále většinový akcionář, zašeptala jsem. Wade se zasmál ostře. Mami, už 3 roky si nebyla zapojená do každodenního chodu. Od té doby, co táta zemřel. Ani už nerozumíš financím. To není pravda, řekla jsem. Ale můj hlas zněl malinko, i mým vlastním uším. Podívej se na sebe, vložila se do toho Britney, gestikulujíc směrem ke mně s upravenými nehty. Tento dům sotva zvládáš. Účty se ti hromadí na kuchyňské lince týdny. Zapomínáš na schůzky. Jen minulý měsíc si volal Vadeovi 3krát za jeden den, abys se ptal na to samé. Teplo mi stoupalo do tváří. Bylo pravda, že jsem Vadea volala častěji od Haroldovy smrti, ale ne proto, že bych byla zmatená, ale protože jsem byla osamělá, protože mi chybělo mít někoho, s kým bych mohla sdílet rozhodnutí. Dvojitý si přitáhl židli přímo přede mě, lokty na kolenou. Mami, je ti 64 let. Bojuješ od doby, co táta zemřel. Firma potřebuje mladé vedení, čerstvé nápady. Nemohu se na tebe dívat, jak ji vedeš do záhuby. Firma je zisková, řekla jsem,
můj hlas byl teď silnější. Čtvrtletní zprávy to ukazují. Čtvrtletní zprávy ukazují to, co táta nastavil před lety. Wade mě přerušil. Ale průmysl se mění. Technologie, automatizace, digitální marketing. Nic z toho nechápeš. Britney souhlasně přikývla. Nechceme ti ublížit, Agato. Snažíme se tě chránit. Kupující zaplatil výrazně nadtržní hodnotu. Ty peníze ti zajistí pohodlný život do konce života. Dívala jsem se mezi nimi, hledajíc jakékoliv znamení slunce, které jsem vychovala, chlapce, který se mi dříve vklínil do klína, když ho děsily bouřky. Místo toho jsem viděla muže, který se na mě díval s barely skrytou netrpělivostí. Kolik? Zeptala jsem se tiše. Wade a Britney si vyměnili pohled. 2,8 milionu, řekl. Po daních a poplacích budeš mít na účtu do pátku asi 1,9 milionu. Byla to dobrá cena. Vlastně lepší než dobrá. Ale o peníze nešlo. Prodala si naši firmu, aniž bys se mě zeptala. Teď se tě ptám, řekl Wade, jeho tón naznačoval, že konverzace skončila. Ptám se tě, abys podepsala tyto papíry, čímž to oficiálně potvrdíš, že prodej byl v tvém nejlepším zájmu. Britney se naklonila dopředu, její hlas opět nabral ten sirupový tón. Pomysli na to, Agato. Žádné další zasedání představenstva. Žádné další starosti o problémy zaměstnanců nebo výkyvy na trhu. Můžeš se soustředit na to, co opravdu má význam. Tvoji zahradu, tvůj knižní klub, možná nějaké cestování. Dvojité VDE náhle vstal a začal chodit k oknu. Když se otočil zpět, jeho tvář byla tvrdá. Pravda je, mami, že jsi zátěž. Byla si jí od doby, co táta zemřel. Neustále mi voláš s otázkami, které by měl znát každý kompetentní podnikatel. Každé mé rozhodnutí zpochybňuješ, i když moderní trh nechápeš. Slovo zátěž viselo ve vzduchu jako kouř z ohně. Cítila jsem, jak se něco uvnitř mě láme. Nepřesně, ale láme jako led, který začíná tát. Prodala jsem tátovu firmu, protože to bylo správné rozhodnutí, pokračoval Wade, jeho hlas se mírně zvyšoval. Pro podnik, pro zaměstnance a pro tebe. Hodně štěstí s nájmem v tvém novém bytě, protože tento dům bude stát více na údržbu, než si můžeš dovolit na pevném příjmu. Britney mu poslala varovný pohled, ale on si ho nevšímal. Jsi můj syn, řekla jsem tiše. Spíše pro sebe než pro něj. A ty jsi moje matka, odpověděl. Což je důvod, proč to dělám. Někdo musí učinit těžká rozhodnutí a očividně to nebudeš ty. Seděla jsem v tom křesle, co se zdálo jako hodiny, ale pravděpodobně to byly jen minuty. Moje mysl byla podivně klidná, jako oko hurikánu. Když jsem se konečně podívala nahoru, Wade i Britney na mě očekávající koukali. Dobře, řekla jsem jednoduše. Hodně štěstí, Wade zamrkal. Co, řekla jsem, dobře, hodně štěstí, pomalu jsem vstala, uhlazujíc si sukni. Předpokládám, že mě budeš potřebovat podepsat ty papíry. Kde? Britney se zmateně hrabala v dokumentech, očividně očekávajíc větší odpor. Tady a iniciály tam. Podepsala jsem tam, kde ukázali, moje písmo bylo stabilní, navzdory třesu, který jsem cítila uvnitř. Když jsem skončila, vrátila jsem pero Britney a šla k předním dveřím. To je vše. Wade na mě zavolal. Nebudeš se hádat. Nebudeš mě obvinovat z rodinné loajality. Otočila jsem se zpět k němu, ruku na klice dveří. Změní to něco? Otevřel ústa, pak je zase zavřel. Nemyslím si, řekla jsem. Měj se krásně v Miláně. Doufám, že počasí bude hezké na vaši svatební cestu. Britney se oči rozšířily. Jak jsi věděla o Miláně?
Usmála jsem se poprvé od té doby, co dorazili. Vím víc, než si myslíš. Po jejich odchodu jsem se znovu posadila do svého křesla a rozhlédla se po obývacím pokoji. Všechno bylo přesně takové, jaké bylo před hodinou. Přesto se všechno změnilo. Ticho teď působilo jinak. Neosaměle, ale očekávající, jako okamžik před svítáním. Sáhla jsem po telefonu a vytočila číslo, které jsem znala z paměti. Marcusi, to je Agata. Myslím, že je čas, abychom měli tu konverzaci. Marcus dorazil do hodiny, nesl stejnou opotřebovanou koženou tašku, kterou používal od té doby, co jsem ho poprvé potkala před 25 lety. Můj dlouholetý právník, a co je důležitější, můj přítel, vypadal přesně tak, jak jsem očekávala, znepokojeně, ale nepřekvapeně. Předpokládám, že Wade to dotáhl do konce, řekl, usazujíc se do Haroldova starého křesla bez ceremonií. Každé slovo přesně tak, jak jsme předpověděli. Nalila jsem mu kávu z konvice, kterou jsem udělala dříve, moje ruce byly teď stabilnější, než byly měsíce. Nazval mě břemenem, Marcusi. Jeho přesná slova. Marcus zakrýval hlavu, jeho šedé obočí se svraštilo. Je mi to líto, Agato. Vím, že jsme se na to připravili, ale muselo to stále bolet. Seděla jsem naproti němu, objímajíc svůj vlastní šálek. Ta bolest mě přestala překvapovat před lety. Co mě překvapuje, je, jak předvídatelný se stal. Měli bychom si projít časovou osu. Zeptal se Marcus, vytahujíc silnou složku ze své tašky. Přikývla jsem, i když jsem znala každý detail z paměti. Plánovali jsme to už 3 roky, od Haroldova pohřbu, kdy mě Wade odvedl stranou a navrhl, že bych mohla chtít zjednodušit své obchodní povinnosti. Začalo to v roce 1983. Začala jsem, můj hlas nabíral rytmus příběhu, který jsem vyprávěla mnohokrát. Harold a já jsme byli oba 25, čerstvě po vysoké škole a úplně na mizině. Měla jsem obchodní titul a hlavu plnou nápadů. Měl charisma a schopnost okouzlit investory. Marcus se usmál. Klasická kombinace, kromě toho, že si všichni mysleli, že Harold je mozek operace. Položil jsem svůj šálek kávy s jemným cinknutím. Bankovní úvěry byly schváleny díky jeho kouzlu. Raná partnerství vznikla, protože muži v 80. letech byli pohodlnější v jednání s jinými muži. Takže jsme hráli hru. Přešel jsem k mahagonovému stolu v rohu a vytáhl z dolního šuplíku rámeček s fotografií. Ukazoval Harolda a mě při stříhání pásky k našemu prvnímu kancelářskému budově. Držel nůžky a zářil na kameru. Stál jsem mírně za ním, ruku na jeho rameni, usmívající se, ale pozorující dav. Vždy jsem pozoroval, řekl jsem spíše pro sebe než pro Marcuse. Zatímco Harold obsluhoval místnost, já jsem počítal, kdo má skutečný vliv, kdo jen mluví velkolepě, které obchody se skutečně uskuteční, a strukturu společnosti, podotkl Marcus. Oficiálně Harold vlastnil 60%, já 40%. Ale skutečná moc byla v dceřiných společnostech, holdingových fondech, právech duševního vlastnictví. Všechny věci, které jsem nastavil a spravoval, zatímco se Harold soustředil na veřejnou tvář podnikání. Otevřel jsem další šuplík, ten byl plný dokumentů, které Wade nikdy neviděl. Když Wade přišel do společnosti před 8 lety, Harold už vykazoval známky svého srdečního onemocnění. Věděli jsme, že musíme plánovat nástupnictví. Marcus si vytáhl brýle na čtení. Tehdy si založil Meridian Trust. Přesně tak. Cítil jsem známé uspokojení, když jsem si vzpomněl, jak pečlivě jsme to vybudovali. 70% skutečné hodnoty společnosti, patenty, mezinárodní smlouvy, komerční nemovitosti, bylo převedeno do trustu, kde jsem byl jediným příjemcem. Zbývajících 30%, které zahrnovalo každodenní operace a název společnosti,
zůstalo v tradiční korporátní struktuře. A Wade o tom nevěděl nic. Zasmál jsem se, ale v tom nebyl žádný humor. Wade věděl, co chtěl vědět. Byl tak dychtivý dokázat, že může věci řídit lépe než jeho zastaralí rodiče. Nikdy se neptal na správné otázky. Odpolední slunce nyní svítilo skrze okna, osvěcující prachové částice, které tančily ve vzduchu jako malé tajemství. Vzpomněl jsem si na další odpoledne téměř přesně před rokem, kdy jsem zaslechl Wadea na telefonu ve staré kanceláři Harolda. Mluvil s Britney, řekl jsem, vzpomínka stále ostrá. Ptala se na aktiva společnosti, zda mám nějakou skutečnou kontrolu nad financemi. Wade se zasmál a řekl, že jsem jen figura, že jsem nikdy nerozuměl obchodní stránce věcí. Každopádně, Marcus si udělal poznámku na svém právním bloku. Tehdy si se rozhodl urychlit časový plán. Tehdy jsem si uvědomil, že můj syn mě nikdy opravdu neznal. Vrátil jsem se na svou židli, cítící váhu desetiletí, jak se kolem mě usazuje. Po 35 letech jsem byla ženou za oponou. Nechal jsem Harolda brát zásluhy za mé nápady. Nechť Wade věří, že jsem jen jeho roztržitá matka, která potřebuje ochranu. Proč? Zeptal se Marcus jemně. Byla to otázka, kterou mi pokládal mnohokrát v průběhu let. Protože jsem si myslela, že to je to, co ode mě potřebují. Prstem jsem sledovala okraj svého šálku kávy. Harold potřeboval cítit, že úspěch je jeho. Jeho hrdost to vyžadovala. A Wade potřeboval věřit, že mě zachraňuje před vlastní neschopností. Dávalo mu to smysl. Ale Harold znal pravdu. Harold věděl. Můj hlas se zjemnil, zvlášť na konci. V noci před jeho smrtí mi dal slib. Řekl, nenech Wadea, aby využíval tvou laskavost tak, jak jsem to udělal já. Ujisti se, že se naučí, co opravdu stojíš. Marcus se opřel v křesle a zkoumal mě pohledem někoho, kdo mě zná dost dlouho na to, aby četl mezi řádky. A teď Wade prodal to, co si myslí, že je naše celá firma, za $2,8 milionu. Usmála jsem se a tentokrát v tom rozhodně byl humor. Co neví, je, že prodal asi 30% skutečné hodnoty, skořápku, jak bys mohl říct. Držby Meridian Trust mají podle včerejšího ocenění hodnotu přibližně 9,2 milionu. Vytáhla jsem finanční výkaz z zásuvky stolu. Pouhé patenty mají hodnotu 4 miliony. Komerční nemovitosti, které vlastníme v Houstonu a Phoenixu, mají další hodnotu 3,5 milionu. Mezinárodní distribuční práva tvoří zbytek. Marcus tiše zapískal. A Wade nemá tušení. VD mi poslední 3 roky říká, že nerozumím modernímu podnikání. Pravděpodobně má pravdu. Nerozumím, proč bys prodal ziskovou firmu, aniž bys provedl důkladnou kontrolu jejich skutečných aktiv. Postavila jsem se a šla k oknu, dívajíc se na zahradu, kterou jsme s Haroldem společně zasadili. Víš, co mi Wade řekl minulou Vánoce? Řekl, že žije v minulosti, že musím přijmout, že obchodní svět se posunul za to, co žena mé generace může pochopit. Co jsi mu řekla? Řekla jsem mu, že pravděpodobně má pravdu. Otočila jsem se zpět k Marcusovi a pak jsem uzavřela 3 nové mezinárodní dohody a zvýšila naše patentové portfolio o 40%. Marcus zavřel svou složku a naklonil se dopředu. Co se teď stane? Teď čekáme na Wadea a Britney, až dorazí do Milána. Ubytovali se v Palazzo Parigi, v prezidentském apartmá. Zarezervovala jsem to pro ně sama jako svatební dar. Použila jsem firemní prostředky, které už neexistují, použila jsem prostředky z účtu, o kterém Wade myslí, že obsahuje jeho dědictví. Cítila jsem malé vzrušení v hrudi. Účet, který ukáže nulový zůstatek, když se o něj pokusí zítra ráno. A těch 53 hovorů. Zasmála jsem se, zvuk se ozval v tichém pokoji.
To je jen odhad. S vědomím Vadea to může být víc. Markus zabalil své papíry zpět do tašky, ale nestál, aby odešel. Agato, jsi si tím jistá? Jakmile se tohle odehraje, není cesty zpět s Vadem. Zvážila jsem jeho otázku. Opravu jsem ji zvážila. Byla jsem si jistá. Byla jsem připravená ztratit svého syna úplně, abych mu ukázala, kdo skutečně jsem. Marcusi, řekla jsem nakonec, ztratila jsem svého syna v den, kdy se rozhodl, že jsem pro něj zátěž. Všechno, co se teď děje, je jen to, že si zpět získávám svou důstojnost. Po odchodu Marcuse jsem seděla sama v domě, který najednou působil víc jako domov než za poslední roky. Vzala jsem si telefon a procházela kontakty, dokud jsem nenašla číslo, které jsem hledala. Karlo, tady Agáta. Ano, vím, že to už nějakou dobu je. Poslouchej, mám pro tebe návrh. Jak bys se cítila, kdybys znovu vedla firmu? Když jsem mluvila a načetávala své plány na rozšíření podnikání, které Wade právě nevědomky podepsal, uvědomila jsem si, že se něco uvnitř mě změnilo. Poprvé od Haroldovy smrti jsem se cítila jako já sama, ta pravá já. Žena, která vybudovala impérium, zatímco si všichni mysleli, že jen servíruje kávu a vede účetnictví. Zítra se Wade naučí rozdíl. Zda zvládne pravdu, to se teprve uvidí. První hovor přišel přesně v 9 hodin 47 minut ráno milánského času, což bylo 2 hodiny 47 minut ráno, kde jsem seděla ve své kuchyni, zcela vzhůru, s šálkem heřmánkového čaje. Odpočítávala jsem hodiny, vědoma si toho, že Wade a Britney se pokusí přistupovat ke svým prostředkům hned ráno po jejich příjezdu. Nechala jsem to zvonit. Druhý hovor přišel o 3 minuty později, pak další. Při 5. hovoru se můj telefon na kuchyňském stole třásl tak agresivně, že málem spadl na zem. Zvedla jsem ho při 6. zvonění. Ahoj, Wade. Mami, jeho hlas byl napjatý. Panika sotva udržovaná pod tenkou vrstvou kontroly. Je tu problém s bankovními účty. Nějaký technický problém. Prostředky z prodeje se neobjevují. Pomalu jsem si usrkla čaje. To je divné. Volal jsi do banky? Samozřejmě, že jsem volal do banky. Ta vrstva už praskala. Řekli, že účet byl včera odpoledne uzavřen. Uzavřen? Mami? Jak se účet prostě uzavře? To nevím, drahoušku. Bankovnictví není opravdu moje oblast odbornosti, jak si mi mnohokrát připomněl. Následovalo ticho a v pozadí jsem slyšela Britneyin hlas, ostrý a požadující. Wade zakryl telefon, ale stále jsem mohla rozpoznat její slova. Řekni jí, ať to opraví. Teď, mami. Vadeův hlas se vrátil, více kontrolovaný, ale s tónem, který jsem nikdy předtím neslyšela. Potřebuji, abys zavolala Marcusi. Očividně došlo k nějaké chybě v dokumentaci. Peníze z prodeje měly být včera vloženy. Zavolám mu ráno, řekla jsem příjemně. Tady je skoro 3 hodiny ráno, Wade. Jsem si jistá, že to, co to je, může počkat do pracovní doby. Ne, nemůže to čekat. Kontrola se úplně zlomila. Jsme v Miláně, mami. Máme rezervace, plány. Zaplatila jsem za apartmán v jednom z nejdražších hotelů v Evropě. Naše karty také nefungují. Udělala jsem soucitný zvuk jazykem. To zní nepříjemně. Doufám, že si přinesla nějaké hotovosti na nouzové situace. Linka stichla, kromě zvuku dvojité Dejova dýchání, které se stávalo stále drsnějším. Když znovu promluvil, jeho hlas byl nebezpečně tichý. Mami, zeptám se tě ještě jednou a potřebuji, abys poslouchala velmi pozorně. Zavolej Markovi hned teď a zjisti, kde jsou naše peníze. Naše peníze. Opakoval jsem tu frázi pomalu, chutna je každé slovo.
Nebyl jsem si vědom, že bychom měli nějaké společné účty, Wade. Peníze z prodeje, moje dědictví, 2,8 milionu, které by mělo být na mém účtu právě teď. Opatrně jsem položil šálek čaje. Och, ty peníze? Ano, vím přesně, kde jsou. Děkuji Bohu, slyšel jsem, jak vydechl. Tak zavolej Markovi a jsou na mém účtu, řekl jsem jednoduše. Ticho, které následovalo, bylo tak úplné, že jsem se divil, jestli hovor spadl. Pak se Vadeův hlas vrátil, sotva nad šepot. Co jsi říkal? Řekl jsem, že peníze jsou na mém účtu, kde vždy byly, kde zůstanou. Výbuch byl okamžitý. O čem to sakra mluvíš? Prodala jsem firmu. Mám papíry. Podepsal si je sám. Ano, prodal si firmu. A ano, podepsal jsem papíry. Prodala si 30% Herald Industries za 2,8 milionu. Docela dobrá cena za to, co si vlastně vlastnil, když to vezmeš kolem a kolem. Teď jsem slyšel Britney, její hlas se blížil k telefonu. Co říká? Wade, o čem mluví? Mami. Vadeův hlas teď třásl. Jestli z hněvu nebo strachu, nedokázal jsem říct. Přestaň si hrát. To nemůžeš udělat. Firma byla tatínkova. Teď je moje. Název firmy byl tvého otce. Ano. A každodenní operace, mzdy zaměstnanců, nájem kanceláře v centru Austinu, to všechno bylo tvoje na prodej. A ty si to udělal. Gratuluji. Tak kde? Jeho hlas se náhle přerušil a já věděl, že začíná chápat. Kde jsou aktiva? Doplnil jsem za něj. Patenty, mezinárodní smlouvy, komerční nemovitosti, výrobní práva. To nikdy nebylo součástí toho, co si zdědil, drahý. To vždycky bylo moje. Telefon spadl a teď jsem slyšel Britneyin hlas jasně. Dej mi ten telefon. Paní Holovajová, tady Britney. Myslím, že došlo k nedorozumění. Ahoj, Britney. Jaké je počasí v Miláně? Na počasí nesejde. Wade mi říká, že si nárokuješ vlastnictví aktiv, které právem patří jemu. To není právně možné. Viděla jsem zakládací dokumenty. Viděla si nějaké zakládací dokumenty. Opravil jsem. Ty, které ti Wade chtěl ukázat. Řekni mi, zkontrolovala si dokumenty Meridian Trust nebo dceřinou společnost Peterson Holdings, nebo snad přiřazení duševního vlastnictví podaná ve státě Delaware. Ticho mi řeklo všechno, co jsem potřeboval vědět. Nemyslel jsem si. Pokračoval jsem. Víš, Britney, když strávíš 40 let budováním firmy, naučíš se chránit své zájmy. Naučíš se, že někdy jsou nejdůležitější aktivata, která nejsou napsaná na hlavičkovém papíře. VDUV hlas se vrátil na linku. A teď tam rozhodně byla obava. Mami, tohle nemůžeš udělat. Jsem tvůj syn. Jsme rodina. Ano, jsme rodina. A proto si se cítila pohodlně, když si mě nazvala břemenem a prodala to, co si považovala za mé životní dílo, aniž bys se mě na to zeptala. Vstal jsem od kuchyňského stolu a šel k oknu, dívajíc se na východ slunce, které začínalo malovat oblohu růžově. Řekni mi, Wade, opravdu si smyslel, že jsem tak senilní, že bych nevěděl, co plánuješ. Plánuješ? Nic jsem neplánoval. Snažil jsem se ti pomoci. Snažil si se pomoci s tím, co si považoval za snadné dědictví. Rozdíl je v tom, že si počítal s tím, že budu bezmocná stará žena, kterou si přesvědčil, že jsem. Britney znovu vzala telefon. To je zneužívání starších. Budeme tě žalovat o všechno, co máš. Zasmál jsem se, skutečný zvuk pobavení. S jakými penězi, drahá, a s kterými právníky? S těmi, které si ještě nezaplatila, protože stojíš v hotelové hale v Miláně bez přístupu k prostředkům.
Nějak to vymyslíme, řekl Wade. Teď jsem zpátky na lince. Zavolám všem, které znám. Zavolám tátovým starým obchodním partnerům. Půjčí mi peníze na to, abych s tím bojoval. Myslíš ty obchodní partnery, jejichž smlouvy jsou teď neplatné, protože společnost, se kterou spolupracovali, už neexistuje v žádné smysluplné formě? Zeptal jsem se. Nebo snad myslíš ty, kteří v současnosti vyjednávají nové, výhodnější dohody s Meridian Trust? Zvuk, který přišel přes telefon, byl něco mezi hromovým a vzlikem. To si plánoval. To si plánoval celé. Připravil jsem se na to. Opravil jsem se. Je v tom rozdíl. Doufal jsem, že mě vyvedeš z omylu. Doufal jsem, že mi ukážeš, že si ceníš našeho vztahu víc než toho, co bys mohla vzít ode mě. Ceníš si našeho vztahu? Ne, Wade. Ceníš si toho, co jsi si myslela, že ti náš vztah může přinést. I v tom je rozdíl. Slyšel jsem zvuky hotelové haly v pozadí, hlasy mluvily rychlou italštinou a nezaměnitelný zvuk výtahu. Očividně se snažili vyřešit svou situaci na veřejnosti, což nemohlo být příjemné. Jak dlouho to víš? Zeptal se Wade tiše. Vědět co? Vědět, že prodám firmu. Zvažoval jsem, že bych lhal, aby to vypadalo, že jsem to právě nedávno zjistil. Ale Wade si zasloužil pravdu, i když to mělo bolet. 3 roky, řekl jsem jednoduše. Od týdne po pohřbu tvého otce, když si mi řekl, že bych měl pravděpodobně začít přemýšlet o zjednodušení svých obchodních povinností. 3 roky, zopakoval bezmyšlenkovitě. 3 roky, co jsem tě sledoval, jak kroužíš jako sup, čekající na správný okamžik, abys mě přesvědčil, že jsem neschopný. 3 roky, co jsem tě poslouchal z Britny, jak šeptají o mé paměti, mých schopnostech, mém věku. 3 roky, co jsem se připravoval na tuto přesnou konverzaci. Britneyin hlas se vrátil, teď ostrý panikou. Nemůžeme tu zůstat bez peněz. Chápeš to? Vyhodí nás z tohoto hotelu. Jsem si jistý, že něco vymyslíš, řekl jsem. Jste oba mnohem schopnější než já, konec konců. Jistě, malý problém jako být uvězněný v Evropě bez peněz není nic pro lidi s tvým obchodním talentem. Mami, prosím. Se mu hlas zlomil na tom slově. Udělal jsem chybu. Teď to vidím. Jen mi řekni, co musím udělat, abych to napravil. Jen na okamžik jsem pocítila staré známé táhnutí mateřského instinktu, touhu ho zachránit, udělat všechno lepší, být matkou, která vyřeší všechny jeho problémy. Ale pak jsem si vzpomněla, jak jsem včera seděla v obýváku a poslouchala ho, jak mě nazývá přítěží. Můžeš začít tím, že zjistíš, jak se dostat domů z Milána bez mé pomoci, řekla jsem. Považuj to za zkušenost v řešení problémů. Nemůžeš nás tu jen tak opustit. Neopouštím vás, Wade. Dávám ti možnost zažít, jaké to je být nezávislý. Není to to, co jsi chtěl? Být osvobozený od přítěže matky. Telefon stichl, kromě zvuku dvojitého dechu. Když znovu promluvil, jeho hlas byl malý. Porážený. Co teď? Teď se naučíš to, co jsem vždy věděla, řekla jsem, zatímco jsem sledovala, jak východ slunce maluje svět zlatými odstíny. Že rodina není jen o krvi. Je to o respektu. A respekt není něco, co zdědíš, Wade. Je to něco, co si zasloužíš. Zavěsila jsem telefon a vypnula zvonění. Podle mého počítání to byla už 13. hovor. Pokud byly mé odhady správné, zbývalo mi ještě 40. Uvařila jsem si čerstvý šálek čaje a usadila se zpět u kuchyňského stolu s tabletem. Měla jsem e-maily k přečtení, obchodní rozhodnutí k učinění a firmu, kterou je třeba řídit. Oprávněnou firmu, tu, která nikdy nepřestala být mojí.
Venku se svět probouzel do krásného nového dne. K poledni můj telefon zaznamenal 37 zmeškaných hovorů. Znovu jsem zapnula zvonění kolem 10 hodin, zvědavá, jak se tón jeho zpráv bude vyvíjet, jak se jeho situace stane zoufalejší. Nebyla jsem zklamaná. Zprávy se vyvíjely od zmatených přes naštvané až po prosící, hrozící a zpět k prosícím znovu. Britneyin hlas se objevoval častěji, jak se ráno táhlo, její dřívější zdvořilost byla zcela opuštěna ve prospěch stále křičících požadavků. Byla jsem na své zahradě a stříhala růže, které Harold zasadil k našemu 20. výročí, když přišel hovor číslo 38. Tentokrát jsem zvedla telefon na první zvonění. Dobrý den, Wade. Mami, jeho hlas byl nyní vyčerpaný. Musíme si promluvit. Opravu si promluvit. Poslouchám. Ne po telefonu. Tváří v tvář. Přijíždíme domů. Na chvíli jsem se zastavila ve stříhání, zvažujíc tento vývoj. S jakými penězi? Myslím, že jsi zmínil, že tvoje karty nefungují. Zavolal jsem strýci Robertovi. Posílá nám peníze na letenky. Haroldův bratr, Robert, ten, který vždy žárlil na náš úspěch. Mohla jsem si jen představit, jaký rozhovor Wade s ním měl. Pravděpodobně mě maloval jako pomstychtivou starou ženu, která mu ukradla jeho právoplatné dědictví. To bylo vynalézavé z tvé strany, řekla jsem. Budeme zpět zítra večer. Budeš doma? Tohle je můj domov, Wade. Kde jinde bych byla? Linka na chvíli stichla. Mami, potřebuji, abys věděla, že se s tímto budu právně bránit. Nemůžu ti dovolit zničit tatínkův odkaz ze zlosti. Haroldův odkaz. Opakoval jsem pomalu. Řekni mi, Wade, co si vlastně myslíš, že tatínkův odkaz je? Ta firma, podnik, který vybudoval z ničeho. My jsme vybudovali z ničeho, opravil jsem se. Tvůj otec a já společně. Ale chápu, proč bys na tento detail zapomněl. Dobře. Vybudovali jsme. To nemění nic na tom, že ho teď ničíš. Odložil jsem své nůžky na stříhání a posadil se na zahradní lavičku, kterou pro mě Harold postavil po mém prvním strachu z rakoviny před 10 lety. Nic neničím, Wade. Chráním to. Před kým? Před tebou. Upřímnost mé odpovědi ho zřejmě překvapila. Několik sekund uběhlo, než odpověděl. Před mnou? Mami. Snažím se ctít tatínkovu paměť. Snažím se navázat na to, co vytvořil. To, co se snažíš udělat, je co nejrychleji vybrat peníze. Aby si ty a Britney mohli užívat životní styl, který jste si nezasloužili. Můj hlas byl klidný. Fakticky kupující, kterého si našla, Stewart Industries, se specializují na akvizici firem jen proto, aby vyvlastnili jejich aktiva a propustili zaměstnance. Věděla si to? Ticho. Myslel jsem si to. Věděla si, že plánovali zavřít naši kancelář v Austinu a přesunout všechno do Mexika během 6 měsíců. Věděla si, že 43 rodin by do Vánoc přišlo o práci. To není... Ne, neptala si se, Wade. Viděla si velké číslo v dolarech a nezeptala si se, co se stane s lidmi, se kterými tvůj otec a já budovali vztahy 40 let. Slyšel jsem Britney v pozadí, její hlas naléhavý, ale příliš vzdálený na to, abych rozuměl slovům. Zaměstnanci by si našli jiné práce, řekl Wade, ale jeho hlas postrádal přesvědčení. Margaret Henley je naší kancelářskou manažerkou už 18 let. Je jí 56 let a má středoškolské vzdělání. Kdy si myslíš, že by našla jinou práci, která by jí platila to, co jí platíme my? Tom Rodriguez s námi je od svých 22 let. Jeho dcera právě začala na vysoké škole. Jak si myslíš, že by zaplatil školné poté, co by byl propuštěn? Biznis není charita, mami.
Někdy lidé trpí. Máš pravdu. Biznis není charita, ale není to ani drancování. Je rozdíl mezi těžkými rozhodnutími a sobeckými. Rozhovor přerušil zvuk, který zněl jako hádka v italštině. Pravděpodobně hotelový personál. Dokázal jsem si představit scénu. Wade a Britney stojící v opulentní hale, vypadající stále více rozcuchaně, jak se snažili vyjednávat s lidmi, kterým jejich americké nároky byly ukradené. Zítra budeme doma, řekl Wade nakonec, a vyřešíme to správně. Těším se na to. Potom, co zavěsil, jsem dlouho seděl v zahradě a přemýšlel o rozhovoru a o tom, co přijde dál. Věděl jsem, že Wade si najme právníka, jakmile se vrátí do Austinu. Věděl jsem, že se pokusí najít nějaký způsob, jak zpochybnit strukturu trustu, aby tvrdil, že jsem manipuloval s Haroldem nebo využil jeho nemoc. Co VD nevěděl, bylo, že jsem se na tuto možnost také připravovala. Vytáhla jsem telefon a znovu zavolala Marcusovi. Nech mě hádat, řekl, než jsem mohla promluvit. Zjistili to o Milanovi. Hovor číslo 38. Zítra se vrací na účet strýce Roberta a VD hrozí právními kroky. Myslí si, že může zvrátit svěřenecký fond. Markus se zasmál. Předpokládám, že jsi na to také připravená. Stáhni videosoubory, řekla jsem. Všechny. Zasedání představenstva, rodinné večeře, rozhovory v Haroldově kanceláři. Pokud Wade chce tvrdit, že jsem manipulovala jeho otce, ukažme všem, kdo vlastně manipuloval kým. Poslední 3 roky od té doby, co Wade začal dávat najevo pochybnosti o mé kompetenci, jsem nahrávala naše interakce. Netajně, přesně, ale ani nijak zjevně. Malý digitální rekordér v mé kabelce během rodinných večeří, aplikace na hlasové poznámky běžící během telefonních hovorů, bezpečnostní kamery v kanceláři, které zachycovaly víc než jen vloupání. Dávno jsem se naučila, že dokumentace je ochrana, zvlášť pro ženy v biznisu, zvlášť pro starší ženy v biznisu. Jak rozsáhlé to je? Zeptal se Markus. Dost rozsáhlé. Wade říkal Haroldovi, že se začínám zmateně orientovat v základních obchodních pojmech. Wade navrhoval svému otci, že možná je čas mě přechodně přeřadit do poradní role. Wade diskutoval s Britney, jak mě přesvědčit, že prodej je v mém nejlepším zájmu. A Haroldovi odpovědi. Usmála jsem se, když jsem si vzpomněla, jak mě Harold bránil pokaždé. Harold vysvětloval Wadeovi, že jsem strategická mysl za 90% našich úspěšných obchodů. Harold říkal svému synovi, citát, tvoje matka by mohla obíhat většinu generálních ředitelů, kteří jsou o polovinu mladší, a pokud to nevidíš, nejsi tak chytrý, jak jsem tě vychoval. Aha, Wade to nečeká. VD ode mě nikdy moc nečekal. To byla jeho největší slabina. Ten večer jsem si připravila jednoduchou večeři a usadila se, abych si prohlédla finanční zprávy z našich mezinárodních divizí. Meridian Trust nebyla jen holdingová společnost. Byla to aktivně rostoucí firma. Zatímco se Wade soustředil na nápadné sídlo v Austinu a domácí klientelu, já jsem tiše rozšiřovala náš dosah na trhy, které nikdy ani nezvažoval. Naše partnerství se společností pro udržitelné výrobní procesy v Německu generovalo více příjmů než naše celá operace v Texasu. Naše licenční dohody v Japonsku se za posledních 18 měsíců zdvojnásobily na hodnotě. Softwarové patenty, které jsme vyvinuli pro řízení zásob, byly používány firmami na 3 kontinentech. Wade si myslel, že prodal naši společnost za $2,8 milionu. Co vlastně udělal, bylo, že prodal nejméně cennou část impéria v hodnotě více než 15 milionů. Můj telefon zavibroval s textovou zprávou z neznámého čísla. To ještě neskončilo. Udělala si největší chybu svého života. Britney zřejmě našla způsob, jak posílat mezinárodní zprávy.
Zajímalo mě, jestli si půjčila něčí telefon, nebo jestli přesvědčila strýce Roberta, aby zahrnul zprávy do své nouzové pomoci. Odpověděl jsem, největší chybou mého života bylo nechat tě do své rodiny. Teď to napravím. Odpověď přišla okamžitě. VD ti za to nikdy neodpustí. Dlouho jsem zíral na tu zprávu, cítil, jak se něco usazuje hluboko v mé hrudi, něco, co připomínalo úlevu. Dobře, odpověděl jsem. Možná teď můžeme mít upřímný vztah. Poté jsem vypnul telefon a strávil večer čtením. Harold vždy říkal, že nejlepší obchodní rozhodnutí se dělají s jasnou myslí a klidným srdcem. Zítra přinese drama, obvinění a pravděpodobně právníky. Dnes večer jsem chtěl užít kousek domu, který konečně znovu cítil jako můj. Kolem půlnoci jsem prošel pokoji, které jsme s Haroldem sdíleli tolik let. Obývací pokoj, kde jsme plánovali naše první rozšíření. Kuchyň, kde jsme oslavovali naše největší kontrakty. Kancelář, kde jsme pracovali vedle sebe a budovali něco, na co jsme byli hrdí. Po 3 roky se tento dům cítil jako mauzoleum, svatyně muže, který byl pryč, a podnik, nad kterým jsem si myslel, že jsem ztratil kontrolu. Dnes večer se znovu cítil živý. Zastavil jsem se před rodinnými fotografiemi lemujícími chodbu, díval se na obrázky Vadea jako dítěte, teenagera, mladého muže, který teprve začínal svou kariéru. Na každé fotografii se usmíval, byl sebevědomý, obklopený láskou a podporou. Dal jsem mu všechno, co mě napadlo, že mu mohu dát. Vzdělání, příležitost, bezpodmínečnou lásku a cestu k úspěchu. Co jsem mu zřejmě nedokázal dát, bylo respektování lidí, kteří mu tyto věci poskytli, zítra se naučí, co to znamená je ztratit. A možná, pokud budu mít velké štěstí, se také naučí, co je potřeba, aby je získal zpět. VDUV pronajatý vůz vjel do mého příjezdového prostoru v 18 hodin 43 minut následujícího večera. Díval jsem se z kuchyňského okna, načasoval jejich příjezd s tou samou precizností, kterou jsem kdysi používal k plánování mezinárodních konferenčních hovorů. Přišli o 12 minut později, než předpověděl sledovací aplikace letu, což znamenalo, že se pravděpodobně o něčem hádali během jízdy z letiště. Nespěchal jsem k odpovědi na dveře, když se známé, netrpělivé zaklepání VDE ozvalo domem. Místo toho jsem dokončil mytí nádobí po večeři, pečlivě si osušil ruce a uhladil vlasy, než jsem pomalu zamířil k vchodu. Skrze matné sklo jsem viděl 2 postavy, které stály stuhle na mém verandě. Když jsem otevřel dveře, rozdíl v jejich vzhledu byl šokující. VDUV obvykle bezchybně upravený oblek byl pomačkaný z cestování. Jeho vlasy byly rozcuchané a v očích měl divoký, zoufalý pohled, jaký jsem nikdy předtím neviděl. Britney vypadala ještě hůř. Její make-up byl rozmazaný, její značkové oblečení vypadalo, jako by v něm spala, a svírala obrovskou kabelku jako záchranný kruh. Mami, řekl Wade, jeho hlas byl pečlivě ovládán. Musíme si promluvit. Samozřejmě. Vstupte, následovali mě do obývacího pokoje, do stejného prostoru, kde to všechno začalo před pouhými 4 dny. Ale dynamika se úplně změnila. Kde Wade kdysi stál sebevědomně, teď seděl na okraji pohovky, jako by byl připravený utéct. Britney seděla vedle něj, její oči se rychle rozhlížely po místnosti, jako by katalogizovala předměty podle jejich potenciální hodnoty. Přivedl jsem svého právníka, oznámil Wade, snažíc se znovu získat nějakou autoritu. Bude tu zítra ráno. Budeme napadat dokumenty o svěřenském fondu, to je určitě vaše právo, řekl jsem příjemně, usazující se do svého oblíbeného křesla. Ačkoliv bych vás měl varovat, že právní výzvy k řádně provedeným svěřenským fondům zřídka uspějí, zvlášť když existuje 30 let dokumentace podporující jejich platnost. Britney se naklonila dopředu, její klid se konečně úplně rozpadl.
Nemůžete nám to udělat, Agato. Máme naplánovaný život. Máme závazky. Odejít jsem z práce v nemocnici, protože Wade řekl, že budeme zabezpečení na celý život. Odejít jste z práce. Zvedl jsem obočí. Jak domýšlivé z vaší strany. Koupili jsme dům, řekl Wade tiše. Na základě očekávané prodejní ceny je záloha splatná příští týden. To zní jako problém. Souhlasil jsem. Špatné finanční plánování často vede k takovým obtížím. Wadeova pečlivá kontrola se uvolnila. Přestaňte si hrát. Víš, co jsi udělal. Ukradl si to, co mi právem patří. Opravdu? Vytáhl jsem z bočního stolku vedle svého křesla manilový obal. Pojďme si zrekapitulovat, co ti právem patřilo, ano. Otevřel jsem obal a rozložil několik dokumentů na konferenčním stolku. Wade a Britney se naklonili dopředu, houříce oči na právní text. To je závěť tvého otce, řekl jsem, ukazujíc na první dokument. Jak vidíš, zanechal ti rodinný podnik tak, jak byl právně konstituován v době jeho smrti. To zahrnovalo firemní název, nájem kanceláře, pracovní smlouvy a domácí vztahy s klienty. Wade vzal dokument, zoufale ho procházel. Říká se tu, dědím jeho podíl v Herald Industries, což bylo 60% společnosti, správně. 60% Herald Industries, jak existovala před 3 lety. Vytáhl jsem další dokument. Nicméně, toto je dodatek, který tvůj otec podepsal 18 měsíců před svou smrtí, formálně uznávající, že nejcennější aktiva byla převedena na samostatné subjekty, ve kterých neměl žádný podíl. To je nemožné, řekla Britney, když si vzala papír. Harold by nikdy nepodepsal vzdání se svých vlastních aktiv. Harold se nevzdal ničeho, opravil jsem ji. Harold uznal to, co bylo vždy pravdou, že ta aktiva byla od začátku moje. Já jsem ten, kdo vyvinul patenty, vyjednával mezinárodní smlouvy a zakoupil komerční nemovitosti. Nikdy nebyla jeho, aby je mohl komukoli zanechat. Sledoval jsem Wadeovu tvář, jak realita proniká. Jeho výraz se střídal mezi zmatením, hněvem a nakonec jakýmsi prázdným pochopením. To si plánoval od začátku, zašeptal. Ochránil jsem to, co jsem vybudoval, řekl jsem, právě tak, jak by to udělal každý chytrý podnikatel. Dvojité VD náhle vstal a začal chodit po místnosti. Ne, to je víc než to. Nechal si mě věřit, že zdědím multimilionovou společnost. Sledoval si, jak dělám plány, jak se zavazuji, jak jsem dal výpověď, abych se mohl naplno věnovat řízení firmy. Připravil si mě na neúspěch. Dal jsem ti přesně to, co ti tvůj otec zanechal, řekl jsem klidně. Pokud jsi se rozhodl dělat závěry o hodnotě, aniž bys provedl řádnou due diligence, to není má odpovědnost. Due diligence? Dvojité VD a jen hlas se zlomil. Jsi moje matka. Důvěřoval jsem ti. Opravdu? Protože z mého pohledu to vypadá, že si důvěřovala tomu, že jsem příliš hloupý a příliš zasažený smutkem, abych si všiml, co plánuješ. Vytáhl jsem telefon a posunul se k hlasovému záznamu, který jsem si uložil před 8 měsíci. Dvojité VD a jen hlas naplnil místnost. Malý, ale jasný z malého reproduktoru telefonu. Britney, říkám ti, ona nemá tušení, na čem sedí. Máma si myslí, že firma má maximálně 3 miliony. Vždycky byla bezradná ohledně financí. Jakmile ji přesvědčím, aby prodala, budeme mít dost na koupi toho domu ve Westlake a ještě nám zbydou miliony. Ta stará paní bude za naši pomoc tak vděčná, že nám pravděpodobně dá plnou moc nad jejími osobními účty také. Záznam pokračoval dalších 30 sekund, kdy Wade se smíchem mluvil o tom, jak snadné by bylo manipulovat svou roztržitou matku k rozhodnutím, která by mu prospěla. Britney na tvář zbledla. Kde si to vzal?
Wade, ten hovor uskutečnil z vaší kuchyně loni v prosinci, když jsem byla na návštěvě na vaší párty k nastěhování. Odešla si pro víno. A Wade si myslel, že jsem na záchodě. Ve skutečnosti jsem byla hned za rohem a držela telefon. Wade se zhroutil zpět na pohovku, hlavu v dlaních. Nahrávali jste nás. Chráníme se. Opravil jsem ho. Něco, co jsem se naučil během 40 let, kdy mě podceňovali muži, kteří si mysleli, že jsou chytřejší než já. Vytáhl jsem další telefon a přehrál druhý záznam. Tento byl z Vadeova rozhovoru s jeho otcem pouhých 6 měsíců před Haroldovou smrtí. Tati, mám obavy o mámu. V poslední době se zdá být zmatená ohledně základních obchodních konceptů. Možná je čas začít ji přecházet do více poradní role. Víš, nechat mě řídit každodenní operace, než udělá chybu, která nás všechny stojí. Haroldova odpověď byla naprosto jasná. Synu, tvoje matka zapomněla víc o podnikání, než jsi se zatím naučil. Pokud si myslíš, že je zmatená, nevěnuješ pozornost. Obíhá konkurenci, která je polovičního věku, zatímco ty se soustředil na kancelářskou politiku. Jen hlas na záznamu se stal rozmlzeným. Jen si myslím, že čerstvé pohledy by mohly být cenné. Některé její nápady se zdají být docela zastaralé. Haroldův smích byl slyšitelný i přes malý reproduktor telefonu. Wade, tvoje matka uzavřela mezinárodní obchod za $2 miliony minulý týden, zatímco ty si stěžoval na kávu v zasedací místnosti. Možná bys měl méně přemýšlet o jejich perspektivách a více o rozvoji té své. Když nahrávání skončilo, Wade vypadal fyzicky nemocně. Britney na něj zírala s výrazem rostoucí hrůzy. Říkal si mi, že ztrácí rozum, řekla pomalu. Říkal si, že lékaři mají obavy z časné demence. Nikdy jsem to neřekl, protestoval Wade slabě. Určitě si to řekl. Britneyin hlas se zvyšoval. Řekl si, že proto musíme jednat rychle, než učiní rozhodnutí, která by poškodila rodinné finance. Očistil jsem si hrdlo. Nikdy nebyly žádné lékařské obavy ohledně demence. Můj poslední kognitivní test, který byl součástí mé každoroční prohlídky před 4 měsíci, neukázal žádné známky duševního úpadku. Mohu ti poskytnout lékařské záznamy, pokud chceš. Britney se otočila a zírala na Vadea s výrazem čistého pohrdání. Lhal si mi o všem. Nelhal jsem, řekl Wade zoufale. Snažil jsem se chránit naši budoucnost. Máma stárne a já jsem si myslel jsi si, že můžeš okrást svou vlastní matku a přesvědčit svou ženu, že je to pro její vlastní dobro, dokončil jsem. Otázka nyní je, co plánuješ dělat dál. Wade se rozhlédl po místnosti jako uvězněné zvíře. Napadnu důvěru. Najmu nejlepší právníky v Texasu. Dokážu, že si manipuloval s tátou, když byl nemocný. S jakými penězi? Zeptal jsem se rozumně. Tvoje karty nefungují. Pamatuj, strýčku Robert zaplatil za tvé letenky, ale pochybuji, že je připraven financovat dlouhou právní bitvu proti důvěrám, které byly řádně udržovány po 3 desetiletí. Něco vymyslím. Mohl bys, souhlasil jsem. Nebo bys mohl přijmout realitu a rozhodnout se, jaký vztah chceš mít do budoucna. Britney náhle vstala. Nezůstanu na to, Wade. Opravit to, nebo končím. Nevdala jsem se za někoho, kdo by mi lhal o milionech dolarů a pak je všechny ztratil čistou hloupostí. Vyběhla k předním dveřím, její podpatky naštvaně klapaly o dřevěnou podlahu. VD se začal snažit ji následovat, pak se zastavil a otočil se zpět ke mně. Co ode mě chceš, zeptal se, jeho hlas byl zlomený. Chci, abys rozhodl, jestli mě miluješ, nebo jen to, co jsi si myslel, že ti mohu dát, řekl jsem tiše. Protože jeden z těchto vztahů má budoucnost a druhý ne.
VD na mě dlouho zíral, pak odešel bez dalšího slova. Skrze okno jsem sledoval, jak mají z Britney, co se zdálo být, krutou hádku vedle jejich pronajatého auta. Nastoupila na straně spolujezdce, práskla dveřmi a odjeli. Můj telefon zazvonil o 20 minut později. VD číslo. Mami, potřebuji místo na spaní na noc. Britney mě vyhodila z hotelu. Volný pokoj je k dispozici. Řekl jsem, že nájem je $50 za noc a budeš muset pomoci s domácími pracemi. $50? Mami, nemám $50. Takže bych měl začít vymýšlet, jak nějaké vydělat. Následovalo dlouhé ticho. Opravdu mě chceš udělat bezdomovcem? Nechám tě zažít, jak vypadá nezávislost, když nemáš záchrannou síť, řekl jsem. Považuj to za vzdělání v osobní odpovědnosti. Jsem tvůj syn. Ano, řekl jsem. A je čas, abys zjistil, co to vlastně znamená. O 6 měsíců později jsem stál v kuchyni a připravoval kávu pro 2, rutina, která se stala tak přirozenou jako dýchání. Ranní slunce svítilo skrze okna, která se leskla. Wade je včera umyl jako součást svých týdenních povinností. Dům nikdy nevypadal lépe a necítil se klidněji. Dobré ráno, mami. Wade se objevil ve dveřích, oblečený v džínách a jednoduché košili na knoflíky, jeho vlasy byly stále vlhké od sprchy. Designerové obleky byly dávno pryč, prodány před měsíci, aby pomohly zaplatit základní potřeby. Dobré ráno. Jak jsi spal? Lépe než za poslední roky, vlastně. Přešel k skřínce a vytáhl 2 hrnky, gesto, které se stalo automatickým. Včera večer jsem dokončil přezkoumání čtvrtletních zpráv. Německé partnerství překonává projekce o 18%. Usmál jsem se a podal mu jeho kávu černou, tak, jak se naučil jí pít, když drahé kávovary a luxusní smetany už nebyly v rozpočtu. A expanze do Tokia, smlouvy by měly být finalizovány do konce měsíce. Tvoje instinkty ohledně načasování trhu byly dokonalé. Vadeovi trvalo 3 měsíce, než přestal být hořký z toho, že pracuje pro svou matku místo toho, aby zdědil její firmu. Další 2 měsíce mu trvalo, než si uvědomil, že se vlastně učí více o podnikání, než kdy jindy, když si myslel, že má nárok na úspěch. Transformace nebyla snadná ani hezká. Poté, co ho Britney opustila v hotelu té noci, Wade strávil 2 týdny spaním na pohovkách přátel, snažil se půjčit peníze na právníky, aby napadl svěřenecký fond. Jeden po druhém jeho přátelé přestali brát jeho telefonáty, když si uvědomili, že nemá jak je splatit. Strýc Robert odmítl financovat právní bitvu poté, co Haroldův právník potvrdil, že dokumenty svěřeneckého fondu jsou neprůstřelné. VD se konečně objevil na mém prahu o 3 týdny později, vyčerpaný a ponížený, a ptal se, jestli je moje nabídka na volný pokoj stále aktuální. Zaplatím $50 za noc, řekl, stojící na verandě s jedním kufrem. A udělám domácí práce. Potřebuji jen někde zůstat, zatímco zjistím, co bude dál. Co bude dál, záleží na tobě, řekl jsem mu. Ale pokud tu zůstáváš, dodržuj moje pravidla. Pravidla byla jednoduchá, ale nevyjednatelná. Žádné pití, žádné drogy, žádní hosté přes noc bez povolení, nájem placený týdně předem, domácí práce přidělené a splněné bez stížností. Nejvíce důležité bylo, že pokud chtěl být znovu součástí rodinného podniku, začal by od spodu a pracoval by se na základě zásluh, ne podle pokrevní linie. Mám dnes odpoledne schůzku s Henderson Group, řekl jsem nyní, usazující se u kuchyňského stolu s kávou. Chtěl bys se zúčastnit? Vadeovi oči se rozsvítily. Opravdu? Jsou jedním z našich největších potenciálních klientů. Jsou také notoricky obtížní na spolupráci. Myslel jsem, že bys mohl něco naučit tím,
jak se vypořádat s náročnými zákazníky. Před 6 měsíci by Wade na návrh, že se potřebuje něco naučit, reagoval podrážděně. Teď nadšeně přikývl. Ocenil bych to. Měl bych si něco připravit předem. Projít si jejich složku, prostudovat jejich předchozí partnerství, přemýšlet o tom, proč by mohli váhat s námi spolupracovat a jak bychom mohli tyto obavy řešit. Už hotovo, řekl Wade a vytáhl zápisník plný svého rukopisu. Zůstal jsem vzhůru do půlnoci a zkoumal jejich firemní kulturu a nedávné tržní výzvy. Cítil jsem známé teplo na hrudi. Ten stejný pocit, který jsem měl, když bylo Wadeovi 8 let a strávil hodiny stavěním složitého Lego hradu, odhodlaný mít každý detail dokonalý. Někde po cestě jsem ztratil toho soustředěného, odhodlaného chlapce. Byl jsem vděčný, že jsem mohl vidět záblesky jeho návratu. Wade, řekl jsem opatrně. Chci, abys věděl, že jsem hrdý na to, jak tvrdě si pracoval. Podíval se od svého zápisníku, překvapený. Opravdu? Opravdu. Když jsi se poprvé vrátil, nebyl jsem si jistý, jestli jsi tady, protože opravdu chceš změnu, nebo jen proto, že nemáš kam jít. Upřímně, na začátku to bylo proto, že jsem neměl kam jít. Wadeova tvář se mírně zčervenala. Strávil jsem ty týdny na pohovkách plánováním, jak tě dokážu vyvrátit, jak si vezmu zpět to, co jsem považoval za své. Chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomil, že to, co jsem považoval za své, nikdy nebylo opravdu moje. A teď Wade položil svůj hrnek s kávou a podíval se mi přímo do očí. Teď jsem si uvědomil, že jsem promarnil prvních 35 let svého života tím, že jsem se snažil žít podle obrazu táty, který nebyl ani skutečný. Myslel jsem, že být mužem znamená brát si, co chci, a nikdy nepožádat o pomoc. Myslel jsem, že síla znamená nikdy nepřiznat, když se mýlím. A co si teď myslíš? Myslím, že táta byl úspěšný, protože byl dost chytrý, aby si vzal někoho chytřejšího než on, a dost pokorný, aby poslouchal její rady. Wadeův hlas byl stabilní, vážný. Myslím, že jsem přišel o 35 let učení od nejschopnější osoby, kterou znám, protože jsem byl příliš arogantní, abych viděl za své vlastní předpoklady. Rozhovor přerušil zvuk mého telefonu. Na identifikaci volajícího se objevilo číslo, které jsem neviděl měsíce. Brittany Wade viděl jméno na obrazovce a napjal se. Odpovíš na to? Jsem zvědavý, co chce po tak dlouhé době. Přijal jsem hovor. Ahoj, Brittany. Agata. Ahoj. Doufám, že nezavolám v nevhodnou dobu. Její hlas byl jiný. Menší, nějak méně sebevědomý, než si pamatuji. To je v pořádku. Co pro tebe mohu udělat? Chtěla jsem se zeptat, jestli je Wade tady. Snažila jsem se ho kontaktovat, ale jeho číslo bylo odpojeno. Podíval jsem se na Wadea, který energicky zakrýval hlavou. Je tady. Chtěla bys s ním mluvit? Vlastně jsem doufala, že nejdřív promluvím s tebou. Mám něco, co potřebuji říct. Wade zvedl obočí, ale neprotestoval, když jsem dal telefon na reproduktor. Omlouvám se ti, pokračovala Brittany. Velkou omluvu. Mýlila jsem se v tobě a mýlila jsem se, když jsem povzbuzovala Wadea, aby udělal to, co udělal. Co ti změnilo názor? Zeptala jsem se. Život, řekla s hořkým smíchem. Poté, co jsem opustila Wadea v Austinu, jsem se vrátila k rodičům. Hledala jsem práci 6 měsíců a dovol mi říct, že je to pokorné. Zapomněla jsem, jaké to je skutečně pracovat na věcech místo toho, abych jen očekávala, že mi budou podány na stříbrném podnose. Chápu. Měla jsem také čas přemýšlet o našem manželství, o osobě, kterou jsem byla, když jsem byla s Wadem. Tu osobu jsem moc neměla ráda. Byla jsem náročná a chamtivá a úplně pohodlná s myšlenkou, že využívám někoho, kdo nedělal nic jiného,
než že miloval a podporoval své dítě. Wade zíral na telefon s výrazem, který jsem nedokázala přesně přečíst. Zavolala jsem, abych se ti omluvila, pokračovala Britney, ale také, abych řekla Wadeovi něco důležitého. Rozvodové papíry budou podány tento týden. Nežádám o nic kromě svých osobních věcí. Nezasloužím si nic víc než to. Britney, řekl Wade tiše. Nemusíš. Ano, musím. Wade, udělal si chyby, ale já je udělala horší. Přiměla jsem tě vidět svou matku jako překážku místo spojence. Přesvědčila jsem tě, že využívat ji je nějakým způsobem ospravedlněné. Stydím se za to, kým jsem byla, a omlouvám se. Poté, co zavěsila, Wade a já jsme seděli v tichu několik minut. Jak se cítíš? Zeptala jsem se nakonec. Uvolněně, řekl bez váhání. Smutně, ale uvolněně. Osoba, kterou jsem byla, když jsem byla vdaná za Britney, také nebyla někdo, koho bych měla ráda. A teď Wade se rozhlédl po kuchyni na jednoduchou snídani, kterou jsme sdíleli, na poctivou práci, která čekala na nás oba. Teď mám pocit, že se možná stávám někým, na koho by byl táta pyšný. Tvůj otec byl na tebe vždycky pyšný, řekla jsem jemně. Chtěl, abys byl pyšný i na sebe. Odpolední schůzka se skupinou Henderson šla lépe, než jsem doufala. Wade kladl inteligentní otázky, dělal podrobné poznámky a nabízel postřehy, které ukázaly, že opravdu udělal domácí úkol. Když se ptali na naše plánování nástupnictví, mohla jsem ukázat na Wadea jako na našeho ředitele operací, titul, který si zasloužil po 6 měsících 60hodinových týdnů a bezchybného výkonu. Po odchodu klientů jsme s Wadem seděli v zasedací místnosti a procházeli si poznámky. Myslím, že podepíšou, řekl, zatímco si organizoval papíry. Myslím, že také. To byla dnes vynikající práce. Wade se usmál. Ale pak jeho výraz stěžkl. Mami, mohu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Když si zakládala důvěrné struktury, když si chránila majetek přede mnou, věděla si, že to skončí takto, že budu pracovat pro tebe a správně se učit podnikání. Pečlivě jsem zvážila otázku. Doufala jsem, že to tak bude, ale byla jsem připravena na možnost, že bys odešel navždy a už se se mnou nikdy nepromluvil. Co bys tehdy udělal? Sama bych firmu vedla, dokud bych mohla, a pak bych ji prodala někomu, kdo by se postaral o naše zaměstnance. Na chvíli jsem se odmlčela. Ale každý den bych tě postrádala po zbytek svého života. Wadeovi se oči naplnily slzami. Omlouvám se, že jsem tě tím prošla. Omlouvám se, že jsem tě donutila cítit, že se musíš rozhodnout mezi ochranou sebe a ochranou mě. Ty jsi mě nenechal vybírat. Řekla jsem, ty jsi se rozhodl, jakým synem chceš být. Já jsem jen zajistila, že to rozhodnutí mělo skutečné důsledky. A kdybych se rozhodla jinak, kdybych s tebou dál bojovala u soudu, pak bys pochopil, že respekt se nedá zdědit nebo ukrást. Může se jen získat. Wade pomalu přikývl. Myslím, že to konečně začínám chápat. Když jsme se chystali opustit kancelář, Wade se na mě ještě jednou obrátil. Mami, děkuji za co? Za to, že jsi se nevzdala. Za to, že jsi mi ukázala, kým bych se mohl stát, místo abys jen přijala, kým jsem byl. Usmála jsem se, když jsem myslela na dlouhou cestu, která nás dovedla k tomuto okamžiku. To je to, co matky dělají, Wade. Milujeme tě natolik, abychom ti dovolili selhat, a milujeme tě natolik, abychom ti pomohli uspět. I když tě tvoje děti nazývají přítěží, zvlášť tehdy, řekla jsem, protože právě tehdy nás nejvíc potřebují. Před 6 měsíci jsem si myslela, že ztrácím svého syna. Místo toho jsem ho našla, toho skutečného pod vším tím nárokováním a předpoklady. Muže, kterým jsme s Haroldem vždy doufali, že se stane. Bylo potřeba ztratit všechno, aby Wade objevil,
co skutečně má význam. A bylo potřeba riskovat všechno, abych já zachránila vztah, který byl nejdůležitější. Když jsme společně vycházeli z kanceláře, uvědomila jsem si, že takto vypadá skutečné vítězství. Ne v okamžiku, kdy dokážeš, že máš pravdu, ale v okamžiku, kdy všichni konečně pochopí, za co stálo bojovat. Teď mě zajímá, co vy, kdo jste poslouchali můj příběh. Co byste dělali, kdybyste byli na mém místě? Prošli jste někdy něčím podobným? Komentujte níže. A mezitím na poslední obrazovce nechávám 2 další příběhy, které jsou oblíbené na kanálu a určitě vás překvapí. Děkuji, že jste se dívali až sem.